Ahoj, ahoj, dámy a pánové, vítám vás u tohoto zvláštního videa, které prostě jenom nezapadá do žádné série, protože dneska se podíváme na hru Bloons TD6, neboli Bloons Tower Defense 6. Ahoj, ahoj. No, Tower Defense hry už jsme tady jednou měli, minimálně jednou, to si tak jako pamatuju, bylo to Defend Your Life. A toto je hra na úplně podobném principu, jak můžete vidět, už jsem tady vylepšil, zvládl některé mapy. Dneska si jich pár zahrajeme, možná i nějakou tu lepší. Začal bych asi někde tady a dáme si rovnou hard. Jedná se o klasickou Tower Defense hru, kde máte na začátku nějakého svého vlastního hrdinu a potom spoustu dalších možných vylepšení. Něco někam jde dát, něco někam vůbec nejde dát. A já bych na začátek vybral si tady svého hrdinu, protože ten na začátek mi pomůže. On mluví jinak, myslím, zbytek nějak extra nemluví. Vlastně je to prostě o to, že tady jdou opice proti balónům. O nic jiného opravdu nejde. Což je just funny, když ty říkáš, že to je awesome, ale mně to přijde to jako hodně vtipný. A máme různé, jak bych to řekl, klasy těch hrdinů, které můžeme použít. Máme tady nějaké tělo, vícestřelné, samozřejmě každá ta tureta nebo každá ta opice a i tady tyhle ty střílny a všechno to jde vylepšit, kupovat nové, některé jsou lepší na některé balóny, některé jsou lepší zase na jiné balóny, některé jsou na dálku, některé jsou na blízko, vždycky máte na to, jak velkou oblast tady máte a vždycky je tady tři možná vylepšení, dvě z nich můžete kombinovat, alespoň do úrovně 2, potom už si můžete vybrat jen jednu cestu. Já obvykle všude dávám long reach, aby trefili co nejvíc toho, měli co nejdelší tu oblast, kde můžou trefovat, ale ono to má i různé výhody do budoucna, třeba tady tyto vidí zamaskované balóny, které za chvilku se nám tady možná začnou objevovat. Vždycky na začátku dám pár tady těchhle z těch základních Dart Monkey na místa, kde dostřelí to na víc míst, tak tam dávám obvykle tady tyto tech shootery. Ale je tady i víc klas, máme tady magické, máme tady supporty, máme tady military a máme tady primary. Můžeme si potom dát i nějakou úroveň, kde budou právě jenom některé se z nich se moc používat. Tady dám teďka Glugunra, který se hodí, protože posílá prostě lepidlo a lepí to všechno. Tady ti to teďka to trefí všechny možné úrovně těch balonů, protože toto jsou jenom základní, zatím tří vrstvé jsou nejvíc ty zelené, jedna vrstvé jsou červené a potom jsou dvouvrstvé modré. Ale za chvilku se nám začnou objevovat další, takže teď bych tady rád dal i ten Red Hot Rank, protože to se bude hodit, protože tady teďka ta opice boomerangová může ničit i jinačí úrovně, třeba jsou tam Frozen Balloons nebo Lead Balloons, kterým prostě nejdou strefit jinak, než když na to máte prostě to správné náčiní takzvaně. Tak tomu zvednu ještě víc dělání těch teků, těch, já nevím co to jsou, hřebíky asi hřebíky. Tak, teďka si tady dám prvního snipera, sniper patří mezi mé oblíbené, přemýšlím kam ho mám dát, asi někam sem. Patří mezi mé oblíbené oblíbené turety, protože dostřelí daleko a jakmile mu dám něco z toho, tak tady tímto zničí vlastně prakticky všechny, už jenom základu, zničí vlastně všechny typy balónů. A navíc má teda dostřel po celou mapu, kromě toho, kde je něco, co to blokuje. A navíc se dá ještě dát teda fast firing na něj, což je taky cool. Tak toho dám sem, aby měl dostřel, i kdyby to třeba se dostalo tady za našeho teď už více rychleji střílícího Dart Monkey. Prostě opici, co střílí rychleji, ty šipky. Tak, zatím nemůžeme používat tyto vodní, oni jsou opravdu jenom do vodních prostředí. Takže tady mu dám asi toto, ať může střílet dál, tebe dáme toto, až to vydrží déle. Zatím dávám ty, které mám nejoblíbenější, ty
vylepšení. Au, tady jsou nějaké fialové balóny. Ale zatím se nám proti balónům daří. Balóny se nesmí dostat samozřejmě nakonec. Tak teďka použijeme první magickou turetu, což je tady náš pan Wizard Monkey. Na něj nejradši používám Intense Magic Monkey Sense, protože pak zase vidí ty kamuflované balóny. Potom třeba i Shimmer, protože on je dokáže ukázat všechny. Ano, už se tam objevují nové ty úrovně balónů. Potom tady máme Ninju, ten je taky dobrý a dát ho ze začátku, protože jakmile mu tady dám Distraction, tak některé ty balóny prostě půjdou zpátky. Je to zajímavé, ale já obvykle používám nejvíc těch opic na začátku, tak tím to útočí automaticky na ty balóny, to je super, to se taky hodí. Tady tímto může odstranit kamufláž těch balónů, což se taky hodí. Ty je teďka vidíš taky, ty kamuflované, teďka vidíte, útočí jenom náš hrdina a ti, kteří vidí zakamuflované balony, tak můžou útočit. Což taky nejsou všichni. Omlouvám se, chce se mi kašlat, ale dobrý, nekašlu na vás, nebojte. A ani nejsem nemocný, jenom prostě už dlouho mluvím. Tak, máme tady potom druida, to je poslední dobou moje oblíbená klasa. Protože on má několik možností. Tímto vlastně útočí sám, on má takové dřevěné hole nebo něco takového. Na ještě jednoho druida. Tomu dám jenom tyto. A potom hlavně zvednu tady tu druhou, nevím, úroveň Heart of Oak prostě bych mu dal. Protože to umí zachytit ty balóny. A to je hodně cool, to se hodně hodí. Ale už se blíží úroveň 40 a já bych tady měl dát dělo a nachystat raketomet. Protože ten se bude hodně hodit. A vám hned řeknu proč, protože raketomet tady v téhle chvíli znamená odstranění jedné nebezpečné klasy balónů, které vydrží prostě víc než ostatní. A já protože mám všechno hned na začátku, tak se bojím, že by mi to asi nefungovalo tak, jak bych chtěl. Okej, dejš ještě... Cold snap, tak bych měl zvýšit rychlost střelby těm sniperům a na tobě potřebuji 1100. To už je ono. Dobrý, poradíme si s tím. Ano, super. To jsou Moab, Mother of All Balloons, anebo já nevím, jak jinak to nazvat. Tak dáme Spyplane, teď může útočit taky na kamo. A ještě počkám, než to bude moc posílat bomby. Tady letadla mám hodně rád. Ty mi hodně pomáhají, rapid fire bych tam radši dal, ještě jeden, vylepšit víc asi nezvládnu tady zrovna tuhle tu úroveň, ale to nevadí. Caltrops, nice, tak, můžeme tam dát víc darts, tak, teď bych tady mohl dát tady s Gatling Gunem, nebo prostě a jednoduše střelce s tím, s rotačákem. Hodně dobře funguje ten rotačák i na ty balony, které mají ty vyšší úrovně, ty Moab, a pak jsou ještě vyšší úrovně. Zatím jsem viděl dvě, ale pokud vím, tak jich je ještě víc. Vezmeme tady házeče jak se tomu říká. A prostě píšou alchymista, ale on hází prostě různý flašky po nich. A acid pool to se hodí, protože to potom tady se udělá ty jezírka a teďka všechno, co je led, tak se změní ve zlato a ještě potom tam můžu dát rubber, takže to může změnit všechny ve zlato a já z toho budu mít prachy. Tak, už bychom mohli přidat nějaký support. Bychom potřebovali ale víc peněz. A možná tady prozatím dám tady tohle mechanika, nebo co to je, počkej, kde můžeš přijít. To je jenom úzké pásmo, kde může být, tak. Dáme mu sentry guny a dělá a bude jich dělat hodně a budou rychlí. To je super, protože to je další palebná energie navíc, kterou nemusíme použít sami. Tak, můžeme přidat vesničku, která se tady hodí perfektně. Takže tímhle tím snížíme vlastně
kolik je potřeba peněz na vylepšení, tak tobě dáme toto. Tobě dáme toto, příště bude poplast, není to populist, naštěstí. Naštěstí to není populista. Pam, co teďka tady můžeme dát? Jo, supermanky ještě ne, asi dáme mortar. Zvedneme rychlost hodně a asi tam dám teďka větší zásah. Můžu jich dát kolik chci, samozřejmě kolik, na kolik mám peněz. Dobrý, už se mi nechce kašlat, už je to dobrý. Tak, tohle je skvělý, zatím to jde perfektně. Tak, tímto můžeme ničit ty Mother of All Balloons. Ano, toto ještě potom může zničit ty lepší, já fakt nevím, jak se jim říká teďka. Ale to není podstatné, dáme tady ještě jedno letadlo. Tak. Tobě dáme Rapid Fire, Sharper Dart, Center Path. OK, máme novou úroveň, tím pádem máme novou schopnost na vylepšení. Já možná dám to centrum někde tady, ať to lítá víc tam, ano. Fighter Plane z toho udělám. Takže to bude dávat daleko větší damage. Teďka hodíme tady helipilota, pojď. Quad darts. Příště mu dám pursuit, ať chytá, ano, chytá ty první vlny. A si mu dám faster darts a potom dám tady rotor razor, může ničit ty balóny sám o sobě, že vlastně do nich jakože zajede a zničí je. To je taky perfektní věc. Samozřejmě ty jejich schopnosti by se měly kombinovat, měli bychom se snažit o to, aby jsme je řádně využili. Já tady dám plamenomet v podstatě. OK, helipilot má vylepšení, to se hodí. Tak, teď co tu máme? Máme tu vrháč těch hřebíků. Máme tu jo, to jsou ty vyšší úrovně, ty červené. Ale vidím, že se mi zatím docela daří to tady jako ničit. Tak vylepšíme snipery. Počuji 1600. To je jedna z velkých nevýhod tady u toho snipera, že stojí ty vylepšení většinou hodně, ale zase na druhou stranu jsou hodně potom poznat, když je tam dáte. Tady dám asi dalšího ninju. A tomu asi dám Shinobi Tactics, ať všichni ostatní ninjové jsou rychlejší, kteří jsou v dosahu tam toho ninji. To se taky může hodit totiž. Tak, oh shit. Dobrý, zvládli jsme to. Tak, další ninja může být tady. OK, docela Brutus, ale zatím se nám daří. Tím se nám daří, i když je to Brutus. Přemýšlím, kam to mám dát. Když tam sem, dá se tomu zvednout dosah? Jo. Zatím to jenom hází sem, což je docela špatný místo. Teď už by to mohlo, ne? Já potřebuji zvětšit ještě tu plochu, ve který to, kam to může házet. Ale ono se to hodí, protože ono to právě propíchává ty balony, které třeba projdou skrz tu první várku a já jsem možná dal hodně špatně ty věci. OK. Tohle je cool, protože on nám dává ty sentriny tam i tady, který se hodí, oni jsou sice jenom dočasní a to nevadí. Asi tady dám farmu na banány, která nám dává peníze. Za 2600 máme marketplace, kdy už to nemusí potom takhle manuálně sbírat, což je cool. No tak, pojďte. Tak, teď už nám to automaticky dává peníze, což je cool. Jak svině potřebujeme hodně peněz, protože se nám to prostě hodí, jo. Tak tady bude další, dáme tam long range, super range a potom tam dám blade shooter. Ty používám hodně rád, protože ono to má docela dobrý efekt, ty blades, no já nevím, jak to mám přeložit jinak teďka. Protože se snažím vysvětlovat, jak to všechno funguje, tady dáme další opičáka. Tak, ty dostaneš improve, tady toto a budeš mít hvězdice budeš házet. A uděláš jim rikočet. Rikočet mimochodem hraju hrozně rád, ty dostaneš Kylie Boomerang. A okej. Okay. Je to docela zmatek teďka,
pořád se snažím něco vylepšovat. A snažím se, aby to prostě ty balóny neprošly a to je vlastně všechno. Teďka asi tady dám tu big fucking monkey, což je prostě a jednoduše super monkey, jakože od Supermana, tak super monkey. On má obrovskou výhodu v tom, že má obrovský range a ještě ho můžu zvětšit chlipa rangemu. A on potom může z očí střílet laser, opravdu jako Superman, akorát prostě opice, no tak je to super monkey. Což je strašně cool a hlavně má hrozně velkou rychlost a solidní dosah a velký poškození. Tak teďka bych se mohl soustředit na to, abych vylepšil tady cápka s rotačákem, protože podívejte se, jaký damage on dává. Jo, potom tady dáme dalšího vrtulníčka. Taky mu dáme pursuit, ten se hodí totiž. Prošuit mu dáme takzvaně. Tak, ale tobě dáme bigger jets. Tak, a tady potřebujeme taky vylepšit toto, když nám něco projde. Bigger stacks, tak. A chci dát asi toto, protože to vydrží díl. Call to arms, super. A to je tady vesnice, primary training tam dáme. Oh, oni nám utekli, nevadí, primary training teda tam dám, vždycky když se vám to nepodaří, tak vlastně dostanete peníze navíc, pokud teda nechcete hrát znova. Já dám dalšího snipera, že ten se hodí a asi budem dávat znova, ty vole, to všechno prošlo. Fajn, mě to nevadí, já mám dost těch monkey money, což se hodí. Large caliber, tak, to by asi nemám to zlepšit. Dobrý, teď jsme to zachránili, nevím jak. Vůbec netuším, jak se mi to povedlo, ale zachránil jsem to. Další super monkey tady nemůžu dát, ok, to by bylo až tam dole, to se mi moc nechce. Fajn, takže zkusíme variantu B. Což znamená, že tady dám hodně těchhle z těch věcí, chtělo by to tady ještě něco dát a ta dělo tam nemůže přijít. Počkat, nemůže tam přijít normální, tahle z ta opice se nemůže, protože jsem to dal blbě. Ach jo, moje neschopnost. Tak, sharp shots, dostaneš spike put. To tady jaky nedám, ale tomhle z tomu, když zvýším Filipa Renče, tak to bude dobrý. Tak uděláme tady faster reload, dává hodně velký poškození, což je fajn. Tak, teď to bude posílat raketky a teď to uděláme toto, skvělý. Tebe jsem dlouho nevylepšil, tady 3000, ty potřebuješ 4000, ty potřebuješ 2000, už pak je hodně peněz, no. Pak vám to leze trošku do rozpočtu. A tady 32 tisíc nemám zkušeností zatím, ale mám tam zakliknutý, že mám teďka větší získávání zkušeností, máš úroveň 15 a myslím, že nějaký achievement za získání úrovně hrdiny 20, ale to se mi asi jen tak nepodaří. Jo, tak teď mi ty kamuflované balóny zdrhly všechny. Fajn, ale tebe můžu teďka dát vylepšit. Takže Mortex, Fast Shooter, Overdrive a dám ti Faster. Ty vole, tohle vypadá cool. Já si možná jednou schválně nechám je utíct, jenom abych vylepšil to na úroveň 15, teda 15, na úroveň 5 nějakou tu turetu, nějakýho toho monkeyho tady. Tady jich je hodně. Stejně to budu muset asi opakovat. Ne? Dobrý? Postarali se o něj? Postarali se! Jsou dobří hoši, ty vole! Tady dáme pro jistotu nějaký... Kdyby náhodou... Sharp shots a ty běž quick shots, tak. Tady dáme tebe. Tobě dáme Kylie taky. Což 2500 na mod press, ok. Já občas nevím, jak to mám přeložit do češtiny, jo, tak to prostě říkám anglicky. Sorry lidi, sorry, ale
Sorry, no sorry, my jsme na posledním úrovni. Nice. Tak to jsme splnili. A máme jeden knowledge point, tak já to hodím asi do primárních, i když naposledy jsem to hodil, myslím, do magicu tady. Můžeme dát Dragon Breath, to asi nemám, Heart of Oak, to občas používám, tak by stálo o 100 míň. A nebo to dáme do military, tady by to šlo, jo, to je na vodní. Toto je, nevím co, Burny Staff, Pops Every Second, Razor Rotor, Pop Balloons Faster, to zní dobře. Tak, dáme si nějakou jednodušší mapu třeba tady a dáme si z Primary Only, aspoň uvidíte, jak je ten výběr najednou strašně omezený, ale je to zase na druhou stranu easy, takže bych to měl úplně v pohodě zvládnout. Tady mu dám zpomalovače, já jim teda říkám zpomalovače, i když primárně jde o to, že to prostě osliznou, no. To zní taky docela funny. Abych taky oslizával věci, ale úplně jiným způsobem a to bych tady neměl říkat. Vidíte, máme jenom na výběr 1, 2, 3, 4, 5, 6 turet plus teda našeho hrdinu, který ale tak může snadněji získávat úroveň a zase na druhou stranu máme jenom 40 kol teďka momentálně. A tady je to ještě dobrý s tím, že oni se, že se vždycky vrátí, protože víte co, dobří holuby se vracejí. Jinak jestli jste si asi všimli, dá se tady nastavit i rychlost. Já ji tam nechávám tu nejvyšší, protože jinak to trvá prostě strašně dlouho. Přijde mi to extrémně dlouhý a extrémně nudný a nezáživný potom. Takže takhle to má aspoň nějaký spád a občas se vám prostě nepodaří, tak se aspoň z toho můžete poučit a jít to znova, anebo jako já dát do toho ty monkey money, který ale vyděláváte za splnění každého levelu. Někdy dostanete i navíc, protože každý za každodenní přihlášení jsou bonusy. Stačí se jenom přihlásit a nebo taky jsou, potom můžete dostat třeba za splnění nějakého achievementu, tak za to dostanete samozřejmě taky bonus. Tak přemýšlím, kam mám dát toto, asi to dám sem. A mám jako, musím říct, že nemám úplně jako neoblíbenou jednotku, mám oblíbenější a méně oblíbenější, ale všechno je tady potřeba, což jste sami mohli vidět. Kdybych tam neměl všechny ty jednotky, tak ten level 80 prostě neporazím. A můžu se stavět na hlavu jak chci. I když já se zrovna stavět na hlavu moc nechci, mě to docela bolí. Jinak asi jste si všimli, dostanete kromě peněz za každou úroveň, no, za každou vrstvu balónu, dostanete samozřejmě i peníze za splnění vlny a jakmile tu vlnu splníte, je to různý počet peněz samozřejmě od úrovně vlny a od úrovně jaké hrajete, takže když jsme tam měli před chvíli hard, tak to prostě je hard. Ještě tam mohlo být jinak, mohlo to být třeba hrad. Ale nevím, úroveň hrad by se mi asi nechtěla hrát tady. To bych viděl spíš na hrot nebo něco takového. Tak ty nebudeš vidět, sice ty zakamuflovaný na rozdíl od kolegy tady. A tomu zvedneme, nebo mu dáme triple shot. Dáme mu cripple shot a ještě tady potom dám jednoho opičáka. Tady. Vždycky tak jde o toto vychytat tak, aby mohli někam dostřelit, jakože, a ty dostaneš kuši, abys mohl kušovat. Někteří, momentálně slyším smích asi jen z některých míst, a dokonce možná vím i ze kterých, ale dál to komentovat nehodlám. Jo, takže máme tady teďka kušníka, on bude kušovat, nebo počkat, jak to bylo v Johance, kušištník. To je kušištník. Já jsem taky jako kušištník, hádám. Tak. Easy je to fakt jakože easy. Já jsem taky tak trochu easy. Tak even fast, to je fajn, ty jsi fast and furious. A nepotřebuješ mít ani vina benzína. Vina naftu. Vin at blue. Ach jo. Ono se na to fakt dá dělat docela solidně jako humor, nebo teda v mém případě spíš humor, protože já nemám smysl pro humor, já mám fakt jenom smysl pro humor. Máme ti Spike a pulta.
Tak, ty bys mohl dostat kilý boomerang, ale potřebujeme víc peněz a rád bych tam hodil někde dělo. Protože jedno dělo nestačí, bo jak to bylo v tom Bondovi. Extra range, Filipa range, faster reload. Můžeš střílet častěji, teď jim dáme missile launcher a zase tam dáme ten mob Mulder, který se hodí. Ono se to vážně hodí, protože ono to je hodně dobrý proti těm modrým balónům, velkým, proti tě, i proti těm červeným samozřejmě. Ty tady budeš mrazit, budeš takový mrazí. I když nebudeš ruskej. Teďka vidíte jenom dvě jednotky, totiž můžou trefovat ty kamo balony. A ty jsou, to jsou prostě hrozný svině. Vlastně tři, tento mohl a hrdina může trefovat kamo. Kamuflovaný. Tak. Refreeze. Mr. Freeze. Když tady píšou Ice Monkey, ale on je to bez, tak pro mě Mr. Freeze. Jen nám to chybí Batman, teda pardon, Batman jako jeho nemesis. Tak, co by dáme zase Blade Shooter. Já ten Blade Shooter mám hodně rád, protože ono to zničí snad všechno. Mám takový pocit. A dáme další dělo. Že jak jsem říkal, jedno dělo nestačí, ty budeš dávat velký rány. A budeš dávat velký rány na velkou dálku. Ale nebudeš střílet tak často a... což může být taky nevýhoda. Ale tady u těch easy levelů to zas až tak hrozný není. Fajn. To vydáme sharp shot. A dám ti taky spike pult. Dáme ti pult ze spike, chudák spike. Nevím kdo je spike, teda vím kdo je spike, ale tady toto není hra o Buffy the Vampire Slayer. Znáte? Neznáte? Nemám tušení. Já nevím, kdo se na tyhle videa kouká, ale rozhodně asi víc lidí než ve stejnou dobu třeba před rokem. Nebo tak, to podle mě bylo o dost horší. A máme to... Skvělý, tak to bylo hodně rychlý. Jo, ještě tu jsou další věci, které jsem vám neukázal, třeba powers, protože to jsou speciální powers. Chybí mi tady glue trap a techbot dostat a samozřejmě insta monkey. Který vlastně mají nějaké svoje ty, jak to jenom říct, úrovně nebo tak, že třeba tady je 2-2-0, 0-0-1, 0-0-0, to je vlastně naše kolekce, který bych jako měl všechny získat, jakmile získám, tak asi něco dostanu bych tak typl, nebo minimálně za achievement to je. No ale myslím si, že by to pro dnešek stačilo. Pak je tu ještě samozřejmě jsou tu eventy a podobné věci. Samozřejmě ještě se můžete přidat do klanu a podobných věcí, to je tady taky. Tu jsou tu to jsou zase Odyssey event, ale jsou tu žebříčky, jsou tu klany nebo tak něco. Jsou tu samozřejmě achievementy, o kterých už jsem mluvil, zatím jich mám odemčených 19. Chybí mi ty dvě powers, abych měl zase achievement tento. Tady můžete vidět i stupeň splnění achievementu. Tady vůbec nevím třeba co to je, ale mám splněných 17%, což je cool. A tady je co za to dostanete. Dostanete jak ty monkey money, tak tady třeba ty super powers, nebo tady jsou nějaký ty kolekce. No a jo, tady můžeme se podívat kolik zkušeností a tak mám. Tady už mám třeba odemčené až Apex Plasma Master, což je nejvíc co tady jde. Tady to ještě nemám za 500 tisíc, protože mám 410 tisíc zkušeností. Pardon. Tady toto třeba nemá, tady mám teda odenčené všechno. A mohli jste si všimnout, že to na mě svítí tady, protože já až to budu mít splněné i toto, což ale nemůžu, tak by to tady mělo být teda taky ta bonusová abilita tato. Tak snad to tam bude. Máme tady teda všechny ty úrovně a ty máš možnost něčeho odemčení, super, skvělý. No, brzo budu mít snad všechny úrovně, tady samozřejmě dostanu ty monkey knowledge na to, abych si to vylepšil. No a ty máš teda ty eventy u sebe. Pozor, Balloons TD Battles 2 New Update, to teďka někdy bylo. Jaké někdy proběhl ten update? Jestli jsou nějaký závody, content browser, no, je toho tady strašně moc, ještě se můžeme podívat, jací jsou hrdinové. Já jsem si nechtěl žádnýho koupit, zatím nejčastěji používám tady Quincyho a Obina Greenfoota.
Gwendolyn je na mě moc drahej, i když není vůbec špatnej. A Striker Jones mi přijde trošičku prostě pomalej a ne až tak dobrý jako ti ostatní. Potom další si samozřejmě můžu odklemknout za další Monkey Money, který se dá koupit anebo získat. Já jdu teda formou toho, že si nechávám toho Quincyho, protože mi prostě sedí asi nejvíc a tak no. Tak to by bylo asi všechno z Bloons TD6 pro dnešek. Pokud byste chtěli další video, možná nějaký udělám, protože mě to docela dost baví. A budu se na vás těšit zase někdy příště u dalšího pokračování, pokud ho budete chtít, případně u nějakého jiného videa, který určitě dostanete. Zatím se mějte a jako vždycky, ahoj.